Dobrý den. Právě se nacházíme ve Včelákově, kde bych vám rád ukázal dům po rozsáhlé rekonstrukci s bazénem a pergolou. Jmenuji se Martin Slavík a pojďme se na něj společně podívat. And every step quicker than the last. My feet tread down this beaten path. And I keep on pushing through. Cause I get up and I may fall right back down. But your love lifts me back to solid ground. Yeah, I get up. Pokud se vám dům líbil, tak mě neváhejte kontaktovat. Připravil jsem si pro vás také virtuální prohlídku, kde si můžete dům projít z klidu vašeho domova. A pokud plánujete nebo přemýšlíte o prodeji své nemovitosti a chtěli byste možná také podobnou prezentaci na svoji nemovitost, tak mě kontaktujte také. Mějte se hezky.